Takže vážení, já vás tady vítám dneska v podobě, protože jsem medvídek, jsem tak roztomilý a čičinky mám rád taky. Jdu si zahrát jednu rychlovku, tím pádem nebudu zdržovat, aspoň doufám, že všecko poběží a že mě to bude zoomovat i hubu. Možná nějaký sekání, že se seknu jako medvěd, bude dobrý. Jako vážně. Kdyby to šlo, perníček by byl spokojen. Ulalala. Face rich. Tak. Pusy, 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 pivovárek. Zelený. No. Fuck you, my team. Хуя ты рэпер, блять. Хуя, блять, на... Руся, мой брадер. Окей, мой френд. Здравим, Руско. Себя, Руся, френд. Братья Руси. Братцы Русове. Сербия, Сербия. Русия, Русия. Путине, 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 Путине. Prosím pětku ne, prosím pětku ne, já jsem v tom nevině. Jaký ne? Ale jo. Skarel. Yes, baby, yes! Up, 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 a kajdu. Ty vole, se to seká. Ty krás. Tak to teda. Jsem mohl přistát na ty věži. Zkusím příště. He's down. To je v čoudu. To se neodplazím. Team, go, go, go! Go, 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 go! Ukaž ty avatary. Pojď. Sekej. Hey guys, help me guys, help me guy. Guy guy. Okay. Guy. Rusia, Rusia.
Ne, Czech Republic, ne, Rusia. Pojď. Ty vole, já nevím. Byli sám opět. Five, ha? Two guys. Fuck off! Sorry. Ty vole, kde seš? Co to tady nenechám? Vez to.
prčicích teda. Kaž mi ty avatary. Akci anime. Třeba to půjde líp, ty vole. Do řeči. Nejde to líp. Vole, odkud to lítá? Lalala. To asi nejde. Jsem ho viděl. Strom, levá! Gol! No, to se nepovedlo. Kam s Rigem to nejde.